zatávka do Cendlova. Tanční budovy přijede osobní zastávkový vlak společnosti České dráhy do Neratovic, Všetat a Mělníka. Upozornění pro cestující mezi stanicemi Neratovice a Všetat je náhradní autobusová doprava. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1 14. koleji ukončete nástup do osobního vlaku číslo 27 316 společnosti České dráhy ve směru Plzeň, Nižní Předměstí, Plzeň, Křivice, Kozolupy, Kňovany, Konstantinovy Lázně a bez Družice. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 35 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, přijeli jste do stanice Český Brod. Osobní vlak číslo 9328, linky S1 ze směru Kolín, který dále pokračuje ve směru Praha Masarykovo nádraží, přijel ke druhému nástupišti. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 12 minut. K příchodu a odchodu k nástupišti používejte výhradně podchod. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9323 linky S1 společnosti České dráhy ze směru Praha Santou nádraží pravidelný příjezd 10 hodin 35 minut, který dále pokračuje ve směru Kolín, bude na svém příjezdu asi 30 minut opožděný. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je obrat soupravy od zpožděného vlaku. Osobní vlak číslo 9334 linky S1 dopravce České dráhy do stanice Praha Masarykovo nádraží odjezdem v 15 hodin 1 minutu přijede v nástupišti číslo 3 na kolej číslo 2.